Já mám mikrofonu Stanislava Vlčka, střelce dvou branek Slávie dneska. Ta koncovka v té poslední minutě, věřil jste si? Tak věřil, no, těžko říct věřil, to už jsem tam šel z posledních sil a obstřel jsem brankáře, spadlo to tam. Vy jste měl dlouho střeleckou smůlu na začátku sezóny, dneska jste to protrhnul. Tak nevím, jestli protrhnul. První půli už jsem tam měl taky šanci, nedal jsem, no, pak dvakrát jsem to proměnil, tak dobře to dopadlo. Je tohle ten zápas, kvůli kterému se hraje fotbal? No, tak to vidíte sami tu atmosféru tady, takže čekali jsme tak dlouho, až jsme se dočkali, já jsem strašně šťastný, že u toho můžu být. Váš největší úspěch v kariéře? No určitě. Důležitější zápas jsem nehrál a prostě skvělý dneska. Díky, běžte slavit. Díky.